Komorní sál Letohradské základní umělecké školy Alfonse Muchy postupně zaplnili ti, kteří pomohli dotáhnout sen o novém klavíru do zdárného konce. Fanfáry vystřídal křest tohoto hudebního nástroje. Klavír jsme pokřtili šampaňským a nemusí se nikdo bát, nepřišel k žádné úhoně, nekropili jsme celý klavír, ale jenom jeho klíč. S tím byla spojena i slova přání. Aby na něm děti rády hrály, aby se jim dařilo, aby se z některých stali virtuózy, aby toho měli více než já na klavíře, aby mi jenom jede poštovský panáček. Koncert byl přehlídkou různých hudebních nástrojů v podání současných i bývalých žáků školy. Prim hrál nový klavír. Vše odstartovala přihláška do grantové výzvy Piana do škol. Byli jsme úspěšně vybráni a začali jsme vybírat peníze na nové piano. A velice pozitivně nás překvapilo, jak vlastně firmy i veřejnost letohradská na to reagovalo a ve velice krátkém čase se nám podařilo potřebnou částku vybrat. Dárci podpořili pořízení klavíru za 1,1 milionu korun 500 tisíci. Mám velikou radost a zvláště protože se na to složilo místní podnikatelský prostředí, ale i fyzické osoby a to je prostě známka toho, že mají naši Zušku rádi. 500 tisíc k tomu dorovnala nadace Karla Komárka a 100 tisíc byla vlastně nepeněžní sleva od firmy Petrov. Projekt Piana do škol spatřil světlo světa v roce 2020. Na začátku projektu bylo 11 Čínou odmítnutých nástrojů od Petrofu, které se zakladatel nadace Karel Komárek rozhodl koupit a věnovat českým školám. Poté se nadace rozhodla zapojit více uměleckých škol. V tom prvním kole my jsme podpořili 44 škol, letos to bylo 21 a vždycky těmi kritérii pro výběr té školy do té sbírky, tak je vlastně kvalita výuky, jakou roli ta škola hraje v kulturním životě města nebo obce. Dalším kritériem je stáří nástrojového vybavení školy. Klavír v koncertním sále je vlastně srdcem celé školy, takže ten klavír bude sloužit všem sólovým klavíristům, k doprovodům, při orchestrech, takže vlastně je to neocenitelný nástroj pro celou školu. Zuška ta slaví letos obrovský úspěchy, nejen, že má nádherný nový klavír za 1 000 000 korun, ale má nové nádherné prostory v Domě kultury. Koncert byl tak poděkováním dárcům, kteří tímto způsobem pomáhají rozvíjet hudební talent dětí.